Dobrý večer, dobrý večer. Nevím, proč jsem měl jít z tamtý strany, když to mám blíž tady ke stolečku, kdybych šel z ty druhy. Každý pohyb dobrý, viď? Sleduju tě. Tak, přátelé, v Novém Městě nad Metu jsme, v krásném prostředí Novoměstského zámku. Musím říct, že tyhle dva díly budou takový zajímavý v tom, že naposledy v Hronově byly tři ženský a mezi nima seděl mladý pan režisér. A tady bude teď 8 chlapů, dva díly. Tady dneska budou jenom samý chlapy. Já to nebudu dlouho zdržovat a pozvu prvního z nich. Jsem moc rád, že dorazil. Málo kdy máme v díle někoho, koho se bálo tolik lidí v různý etapě. Přichází a do Nového Města nad Metují za náma přijel bývalý ředitel České televize, bývalý ministr kultury, velká šajba, pan Jiří Balvín. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak pojďte tady ke mně úplně dopředu. Ano. No. A víte, že je dneska Mikuláš? Dneska je Ne, jo, včera byl. Včera chodil a dneska je Mikuláš. Tak, ano, dneska je Mikuláš. A tak dostanete ode mě Mikuláš. Ježiš, děkuju. Ode mě ne, to je tady od naší faninky. Děkuju moc krát. A taky dostanete to, pití. Taky děkuji. To se bude vnučce moc líbit. No, to zamachrujte, přijďte, říkaj, koukej, co jsem ti upek. Já. Ona furt s babičkou zdobí perničky, tak to se jí bude moc. No, tak já začnu u vás od konce, jo? Ano. Dneska jste teda dědeček. Ano. Jste senior. Ano. A sledujete všechno. Tolik věcí jste v životě prožil. Na tolika místech jste byl. Sledujete to dneska ještě? Sleduju to, ale jsem strašně šťastný, to, co dřív, dvě generace před námi, rodiče si stěžovali, že jsou staří, tak já jsem dospěl do takového stavu, že teď jsem šťastný, že jsem starý, že se už nemusím zúčastňovat toho všeho, co se tady děje, jak na mediální scéně, tak na celkové scéně, evropské, světové. A říkám si, zaplať pán Bůh, snad to dožiju. Ale je to děsivý, že to říká čím dál víc lidí. Že já jsem ještě před 20 lety to bylo, já bych chtěl být zase mladý a teď furt od každého poslouchám, já jsem rád, že už jsem starý. Ano, ano. To je něco ano. Špatně, ale. Je to strašně špatně a vždycky jsem se rozčiloval, když moje rodiče, ale teda teď už to uznávám s tím odstupem, že si stěžovali, že jsou staří. Ale oni patřili bohužel k té pro mě, nebo jak já to nazývám, nešťastné generaci, protože to byly 23. ročníky. A ty teda v 16 letech začala válka, pak byly 3 roky, nebo dva roky nějaké naděje, nebo 3 roky naděje, pak převrat, 20 let po převratu nic, pak 8 měsíců naděje, pak další. A najednou jim bylo 66. A najednou jim bylo 60, tak tam to teď zpětně chápu, že přece jenom měli ten život takhle rozdělený na ty etapy, které nebyly úplně nejšťastnější. Než vlastně půjdem úplně na ten začátek, protože jsem to vzal netradičně od konce. Na co se dnes nejraději díváte v televizi? Jaký je váš nejoblíbenější pořad? Kdyby tady byla moje rodina, tak propuchnou ve smích. Já nevím ani, jestli to můžu říct, ale můj nejoblíbenější pořad je vaření. A vaření, jak se to jmenuje na té Primě? Prostřeno. Prostřeno. Jo, to vás baví, šmejděničko, šmejdění, jo? Šmejděničko mě vůbec nebaví. Mě baví ty lidi. Ta sbírka vždycky, jak se tam sejde, jak jsou tam. A člověk teda opravdu se neudrží, že někomu začne fandit a tohle. A mě to dokonce rozčiluje, protože já nemám rád, když zlo vítězí na dobrém.
Ale když jsou tam právě ty podvodníci, jak to tam to nestá, tak to mě vždycky rozčilí a říkám si, až se uvidíte v té televizi, to okolí vám bude říkat, že jste se takhle chovali. Takže naprostřeno, když mám čas, tak se na to dívám a beru to jako jsem říkal panu Singerovi, šéfovi primě, jsem říkal Marku, to je zábavný pořad. To není o vaření a o tomhle. To je, pro mě to je silvestrovský pořad, protože když oni tam vždycky tak zamysleně říkají, ta polívka, ta byla nevyvážená, já jsem si ji musel dosolit, takže tam bych strhnul bod, tak vždycky já vyletím a říkám, ty vole, polívka se přece dosoluje, ne? Přece nemůžu dát všem stejně slanou polívku. Ty to máš radši takhle, ty to máš radši takhle, tak se to dosolte. A oni vždycky vědecky říkají, ta chuť byla taková nevyvážená. A to no mně to přijde jako taková reality show, to Prostřeno. No, je to, ale zase zaplatím, že to není tak dramatická reality jako Big Brotherové a tohle, že jo. Tak je to jako i úsměvný, no. Někdy se tam sejdou zajímaví lidi, někdy je to nudný a nedívám se na to, ale celkově teda kromě veškerých sportů, protože já jsem velký sportovec, takže všechny fotbaly, všechny hokeje, jak žena říká, ty už se díváš i na kulečník. No, když je pauza někdy mezi tím, tak si tam pustím kulečník. Ale jsem velký, velký náruživý sportovní divák, protože sám taky ještě sportuju. Tak. No a co je, jaký pořad třeba vám není úplně po chuti? Nejsou mě po chuti investigativní publicistika. Jako celkově, protože vzhledem k těm zkušenostem, co mám a čím jsem prošel a znám velmi dobře to zázemí, byl jsem jak ve veřejnoprávní televizi, kde jsem dohromady byl 27 let, byl jsem v komerční televizi na Nově, vedl jsem 10 let Očko, což bylo jedni z nejkrásnějších let jako hudební televize. Jo, to já vím, co je Očko. Ale nemám rád investigativní publicistiku, protože jsem se s nima několikrát v těch funkcích, co jsem byl, tak jsem se s nima několikrát s těma investigátorama jsem se střetl velmi, velmi ostře, protože když v tom žiješ a je v tom člověk, v tom, tak vidí to zázemí. A já to nechci kazit lidem náladu, ať se na to když tak dívají a tohle z toho, ale prostě já vidím na první dobrou, odkud tam vane vítr a kudy běžel zajíc, že jo, a je tam teda ten tlak na ty investigátory, takže já vždycky se taky ze mě dělá žena legraci, prosím tě, ty ničemu nevěříš. Já říkám, miláčku, nevěřím. Za 3 dny uvidíš, že jsem měl pravdu a za 3 dny se uvidíš, říká, vidíš? A bylo to tak. Takže tyhle pořady nemám rád, i když musím říct, že se na ně dívám. Je to takový masochismus, protože kdybych se na to nedíval, tak bych zase o tom nevěděl, že jo, samozřejmě, co se tam odehrálo a tak dále. Takže se na to dívám a šíleně se u toho rozčiluju a bez panáka se to nedá sledovat. Já se hrozně omlouvám. Já teď chodím na páse pořád, jo. Dneska jsem taky, než jsem sem jel, tak jsem 2 hodiny... Na páse? No. Tak jsem 2 hodiny chodil na páse a pouštím si k tomu právě projekty České televize, který jsem nestihl. A teď jsem si k tomu pustil dvoudílný film Metanol o té aféře. To teda bylo děsivý úplně. A teď, jak už po třetí říkáte, že byste si dal panáka, říkám, chudák, neví, do čeho jde. Jo, kseká panáka, teďka panáka, ale to bylo teda, to bylo děsivý. Tak. Metanol jsem viděl a je to teda... Ale mně se to teda líbilo. Mně se to líbilo. Mně se totiž ta tvorba té České televize po téhle stránce. To po téhle stránce rozhodně. Jo, Dobrý ráno, Brno jsem viděl. To je střílení do vlastních řad. Dobře, tak jdem na ten začátek. Ano. Váš otec byl dramaturg. Ano. Takže on vás dostal do té branže? Byl to jeho vzor, nebo co vás dostalo k tomu, že jste vystudoval FAMU? Ano. Pak jste dokonce učil na FAMU. Ano. Takže kde se ve vás jako vzala ta chuť? Dětství, protože otec byl dramaturgem v divadle na Vinohradech a to divadlo na Vinohradech se jmenovalo Na Vinohradech předtím a pak po revoluci, po druhé světové válce,
45. se to přejmenovalo na Divadlo Československé armády a dosluhovali tam, teda sloužili tam vojenskou službu základní ti, kterým byly zavřený vysoké školy za války, tak teda dosluhovali. Ale už tam hráli, takže tam byly generace scénografů, režisérů, herců samozřejmě, dramaturgů a ty všichni chodili v těch kopřivákách, nebo jak se tomu říkalo, v těch kabátech vojenských a dělali si vojenskou službu a zároveň už pracovali. Můj otec teda tam dělal dramaturka, já se vždycky pyšním tím, že tam byl delší dobu než Karel Čapek, že tam byl 25 let v tom divadle a já jsem tam začal chodit jako dítě to jsem miloval samozřejmě, do nejkrásnější šatny, kde byl Vlastimil Brodský, Pepik Bláha, pak tam přibyl Jarda Hanzlík, pan Pleskot a tak dále. Takže tam já jsem vždycky byl, chodil jsem do té šatny, protože samozřejmě jsem byl dítě a tyhle chlapi, když se do toho pustili a začali vyprávět nějaké příhody a tak dále, no tak to pro mě bylo velmi peprný. A já jsem jednou přišel domů, rodiče se mě ptali, jaký to tam bylo, teda jsem říkal výborný. A jestli jsem se teda rozhodl, čím chci být, a já jsem říkal, no já bych chtěl být hercem. A oni neměli moc rádi herci, oni byli oba dva dramaturgové. Neměli rádi herce. A říkali, a čím teda ty bys chtěl být? A já jsem říkal, já bych chtěl být hercem. A on říkal, Ježíši Kriste, jak jsem to přišel. A on říkal, protože pan Pleskot říkal, buď hercem, to je prdel. A mě asi zaujalo spíš to druhé slovo, že jo, samozřejmě. Že jako je to teda velká legrace být hercem, takže bych chtěl být hercem. No ale tak jsem se jim nestal. Já jsem po 70. roce nemohl studovat kvůli aktivitám mých rodičů. V 68. takže jsem nastoupil, abych si to dobře pamatoval, tak jsem nastoupil 21. srpna 1972, bylo pondělí, jsem nastoupil jako LF do hlavní redakce hudebního vysílání Československé televize, Jindřišská 16, 3 jedničky 50, 6. patro a tam jsem začal pracovat jako asistent produkce, asistent výroby, asistent všeho. No a vždycky jsem se každý rok pokusil jít na FAMU. Ano. Tam jsem se nedostal samozřejmě, tak zase jsem pracoval a tak dále. A pak mě Ilja Bojanovský, taky dej mu pán Bůh věčnou slávu, vynikající kameraman, který byl šéfem FAMU a u nás v hudební vysílání byl šéfem kameramanů umělecké realizace, tak ten říkal, hele, na denní studium na FAMU se nikdy nedostaneš. Prostě to je naprosto neprůchodný, takže běž na vojnu. A tak proč jsem, jako? Protože jako z politických důvodů. Kvůli těm rodičům? Já jsem vždycky udělal zkoušky, no a pak tenkrát to schvaloval městský výbor KSČ a tam se probírali jednotlivý jména, řekl se tenhle Magnusek, nesmí, odchod a nešel se. Takže jsem šel na vojnu, musím to říct, že tam jsem potkal svoji budoucí ženu, a vrátil jsem se a hned jsem byl přijat na studium při zaměstnání a udělal jsem si FAMU při zaměstnání a od druhého roku jsem začal produkovat a vyprodukoval jsem v hudebním vysílání přes 6000 pořadů. Přes 6000 pořadů jste produkoval? Všech a to možný. Bylo v té, jak se tomu říkalo, v té volze se tomu říkalo? Huliza. Huliza hudebně. Literární zábava, hudba, literatura, zábava. To byli oni, ty byli ty extra, ale my jsme byli hlavní redakce hudebního vysílání a dlouhý leta jsme vůbec nedělali pop music a dělali jsme jenom Pražský jara, balety, opery, operety, folklor a takovouhle hudbu. A teprve až v 80. letech jsme začali dělat pop music, ty profilové desky, co tenkrát dělali Vašek Neckář a Olympik a takovýhle, tak jsme začali dělat. Takže jsou 90. léta, tady se teda je nový režim, začíná vysílat Nova, vy jste v té době byl ale v československé televizi. Už potom v český. A jak jste vnímal začátek té televize, ty Novy? Co jste si třeba myslel? Já jsem teď jenom, než jsem se na vás připravoval, tak jsem si pustil tu, já nevím, kdo se vás si to pamatuje, to zahání
toho vysílání televize. Ano, Vladimír Železný, Kateřina Fričová. A spustme to. A spustme to a teď k tomu byl takový večírek velký, opulentní. Takhle. Vladimír Železný, já ho mám rád, takže nedělám takhle, že stále žije. Je to nesmírně vzdělaný, inteligentní člověk, který si taky prošel nějakýma potížema. Slováci se o něj postarali v těch 70. 80. letech. On tam dělal pod pseudonymem Železný. Ne. Ježišmarja, teď jsem to zapomněl. Vladimír Železný a měl pseudonym, nevím, měl. Nějaký. Plastový. Plastový, jo, nevím, co takový. A dělal Okna vesmíru do kořán a takovýhle věci. A Vladimír Železný, to nemálo kdo si to pamatuje, když byla na konci, když se rozdělovala republika 90-93, tak musela poslanecká sněmovna zvolit ředitele České televize. Protože byla československá, ta se rozdělila na slovenskou a českou. A České televize. A v tom konkurzu nebo v tom výběrovém řízení, kromě potom zvítězivšího Iva Matého, byl Vladimír Železný a prohrál s Ivo Matém o jeden hlas. O jeden hlas prohrál Vladimír Železný. A jsme vždycky říkali, kdyby býval Vladimír Železný zvítězil a stal se ředitelem České televize, tak tady nevznikne komerční televize. On měl takovou sílu a takovej tah na branku, a měl velký styky s politikama, protože byl předtím mluvčí vlády České republiky, u Pitharta, takže on se v té politice pohyboval. Tak kromě toho jeho velkého vzdělání a toho, tak znova říkám, velký tak na branku, a ten by teda bojoval takovým způsobem proti založení takhle silné televize, Prima, nebo jak se to jmenovalo, Premiéra, původně, tak ta by mu nevadila. Ale ten by teda opravdu, neříkám, že by nevznikla komerční televize, vznikla by, ale teda vznikla by velmi pozdě a ta Česká televize pod vedením. No takhle se to stalo a on řekl, dobře, prohrál jsem. Nechcete mě, si svoji televizi. Založím si svoji televizi a jak řekl, tak se stalo. Takže mezi těma dvěma televizema a hlavně mezi Ivo Matem a Vladimírem Železným byla prostě válka na život a na smrt. Prostě všichni se dívali na jeho sobotní vystoupení a jakmile skončilo, tak Ivo už psal stížnost na radu, že překročili zákon. Takže dlouho to teda opravdu bylo. Tak vidíte, to vůbec mi nedošlo, no, to si nepamatuju. To bylo dlouho na ostří nože, no a pak se to teda nějak uklidnilo. Dobře, ale ředitelem České televize jste se stal i vy. Ano. A bylo to, někdo si už myslí, že to je 20 let, že to je jako fakt historie, a není to tak dlouho. Já jsem četl od Marcely Marboje knihu Válka o Kavčí hory. Mm-hmm. Četl jste ji? Mm-hmm. A jak vy vzpomínáte na to, jak tam spali politici ve spacácích a jak vlastně... No a jsme u investigativní publicisty. Já to celý považuji za prostě velký podvod. Stejně tak, jako podle mě byl podvod Majdan na Ukrajině, tak tohle byl taky podvod. Já jsem v té době byl mimo televizi a když to vypuklo na ten podzim, ta krize, tak volala jedna strana a volala druhá strana. Přijeď do Prahy, dej se k nám. Já jsem se nedal k nikomu, já jsem byl na chalupě, seděl jsem si, kouřil Sekal jsem. Sekal jste? Ne, to bylo v zimě. Jo, jo, vlastně, ano. Kouřil jsem, protože jsem zaplepámu nemusel sekat. A dříví bylo nasekaný. Takže jsem kouřil doutník, popíjel jsem červené víno a díval jsem se na tu obrazovku. Hele, ten je tam taky, no, to jsou blázni. No. A mně se nejvíc líbí to, že všechno popisujete upřímně a prostě tak, jak jste to zažil, že se ničeho nebojíte, klobouk dolů. Ne. Jiří Balvín. Děkuji. Tady na žlutou. No. Tak jo, pítí Mikuláše, jo. A tady na žlutou. Ano. Přátelé, přichází další host, člověk, který se mnou točil můj první film. Pak se stal slavným a jediný, kdo to nevěděl, jsem byl já. Dneska ho zná celá země, protože peče celá země a je to výborný sympaťák a stříhá mě, mezi jinými taky. Pan Jan Jirka.
Tak dobrý den. Dobrý večer, dobrý večer. Ty Bogo, vy jste nalíčenej hezky. Trošku, já jsem si teda dovolil tady vám přinést dárek. Ježíš, díkes. Ono se čekalo, že přinesu něco upečeného, ale no, tady jako máte návod. No, jako jsem na to, ještě, že tady mám kámošky. Pečení jedna báseň, hele. Ono je to jenda báseň. Jo, jenda báseň, ty vole. Pečení jenda báseň. Fak jenda. No, ale vy jste se hrozně vypracoval. Jo. Co? Já nevím. Já si vás pamatuju, my jsme spolu točili můj první film Pamětnice a tam jste dělal maskéra, co masky jste dělal, proč jste studoval? Tady v Novém Městě kadeřníka. Tady v Novém Městě kadeřníka a já jsem ušetřil, tak jsem vytáhl tam studenta, který mi dělal masky, je to tak? Je to tak. A tady jste teda studoval kadeřníka, takže vy to tady znáte, Nový Město nad Metují? Poprvé v životě jsem na zámku, já jsem sem jednou jel, ale bylo pondělí a bylo zavřeno samozřejmě. No jo, a nepoučil jsem se, asi za rok jsme jeli na Karlštejn a zase v pondělí a zase zavřeno. My jsme začali s panem Balvínem od konce, takže dětství jste prožil kde? V Červeném Kostelci. No to jste náš, kurně, Červený Kostelec, Nový Město nad Metují. Čiže řekněte, že se budete ženit v Náchodě nebo registrovat, a je to nejlepší úplně. My tady máme kořeny hrozně hluboko. Máme pracovaný rodokmen do 1620 a pocházíme ze Třtice. Takže já jsem tady opravdu zakořeněn po otci. Po matce to nevíme, to bylo divoký. Co to znamená, že to bylo divoký? My neznáme jako její původ úplně. Aha. A jednou jsem byl u nějaké jako věštkyně a tam měla takový jako kivadlo a tam mi říkala, všechno máte špatně karmicky z rodiny. A teď jako měla to kivadlo a teď já jsem jako i snědej, že jo? A říká, no do rodu matky to vidím samý jako cikány a podobně. A já říkám, dobrý, tak to jako vidíš, že jo? To mám nějaké jakoby rysy. Ale pak zase šla do toho rodu otce a to je árijský blondák kudrnatej. A to ona mi ale řekla, že to je árijská rasa a to už jsem teda byl zneklidněný s paní. Aha. Ale jinak jsem z toho Červeného Kostelce, jsem na to pyšný a vždycky to všude jako říkám, že jsem z Takže po otci jste árijská rasa, po mamce nejste árijská rasa. Kapuč. A máte to do 16. roku, do 1620, do 17. století, jo. No protože já to taky mám takový problém, ne, že bych takhle by měl jako směsku, ale že mě každý říkal Magnusek, co to je za příjmení? No protože můj předek byl jeden z prvních, kdo zradil Albrechta z Valdštejna, jo, nějaký důstojník Magnusson, takže Švédi, Norové a tyhle ty severské státy a zůstal tady, respektive na Moravě a pak se to dalo na Magnusek. Ale Jan Jirka je problém, či já nikdy nevím, jestli jste Jirka nebo Jan? Jsem Jirka a původní příjmení bylo Jirku, ono se pak přejmenovávalo. Aha. Jenom na co umřel váš dědeček? Protože Valdštejn umřel na syfilis. No můj, jako můj dědeček nebojoval s Valdštejnem, jo, to asi o 20 generací dál, ale ne, ten zemřel, no na syfilis zemřel, ale to byl geniální, že jo, důstojník, vojevůdce. Tak jdem dál, tak jdem od toho syfilisu dál. Ať to dneska máme takový, máme tady ministra, takovou legendu, ředitele jedné televize, druhý, tak dneska musíme jít za slušňáka. Dobře. A jako dělá mi to problém. Tak, dobře. Vzpomenete si, kdy poprvé, protože vy jste, za mě jste fakt jako opravdu bavič, všude vás bylo plno, jste hezký, hubenej. Vy jste předtím vypadal jak já trošku. Já s tím jako stále jako bojuju. No já taky. A někdy ten boj je prostě, někdy vyhrávám já, někdy vyhrává za to jídlo, je to podle času, stresu. Je to jako různý a vím, že někdo říká, jíme proto, aby jsme žili, já žiju proto, abych jet. Karky. To mám asi podobně, ale snažím se to kompenzovat jako sportem, aspoň. No já už taky jako. A co sportujete? Já chodím na páse, každý den 2-3 hodiny chodím, ale jako do kopce, že si nastavuju kopec a to máte jako 10 velikostí, ale docházíte po půl velikosti k tomu. Takže to je 20 různých poloh, jo. A když už jsem na té desátý, tak to už úplně jsem celý spocenej a už jdu po 4 na tom páse, jo. A to ještě jsem musel fakt jako zhubnout, abych vůbec ten pás mohl používat.
Rozumím. No, protože já nevím, proč tady to je tak šílený, že všechno je, má nějaký váhový limit do prčic. No a něco ne váhovej, ale věkovej. Já jsem začal plavat a zjistil jsem, že na olympiádu se nedostanu, ne že jsem pomalej, ale že jsem starý. To má věkový omezení 29. Fakt? No, 29 nebo 30. Ježkovi zraky. Trénuji úplně zbytečně. Tak aspoň paraolympiádu, ne? To jsem říkal taky. Možná ty první tréninky tak vypadaly. No. No a tak co je, ne, jste, jako, hrozně jste se jako svojí pílí, jo, já si říkám, tyjo, to byl takový šmrksa, ale vy jste se fakt tou svojí pílí vypracoval, no a já jsem totiž peče celá země neviděl, protože já na to nemůžu koukat. Já to jsou prostě pořady, jako je právě Prostřeno. Tam jsem byl taky. Tam jste byl taky, vím. To jsem si vás načet. Takže Prostřeno, peče celá země. Já to nemůžu vidět. Jo, já to prostě, já na to mám... Já ani toho Láďu Hrušku na to nemohl koukat, že mě i to jeho... Já měl chuť i na ty jeho kuřecí kůžičky, prostě já na to nemůžu koukat. Jo, já kvůli tomu nekoukám ani na Snídaní s Novou, prostě nemůžu. Dneska už se vaří všude. Právě, že ty reportéři, to je jediný pořad, kde se nevaří zatím, jako. No, teď se nám s tím roztrh pytel a je vlastně jako třeba i s tou kuchařkou jako těžší vlastně udržet se v té konkurenci, protože se vydává strašně kuchařek. A jak dřív se říkalo, že sex a jídlo prodává v knihkupectví, už to jídlo má takovou jako konkurenci, že si možná nemůže psát o tom sexu zpátky. Ty voko, podívejte na ty obrázky, mě z vás trefí. To byl takový můj životní milník, vydat tu kuchařku. Já jsem teda původně nechtěl, ale to říkají všichni, že nic nechtějí, ale jsem to fakt nechtěl dělat. A pak vlastně přišel nějaký životní zlom, že to teda napíšu. A myslel jsem si, že to bude jako snažší. A myslel jsem si, že odevzdám jako rukopis nakladateli. Nemá, bože, já miluju. Jsou pařížský rohlíčky. Paní režisérka teďka, jak to, že nic nepřines? A velmi správně, paní režisérko, velmi správně. Paní režisérko, my jsme pekli do rána, asi do dvou do rána cukroví, který děláme na objednávku a jsme nestihli napéct. No. Ty kráso, pařížské rohlíčky s čokoládovo-karamelovým krémem. Tam už chybí jenom, tam je snad úplně všechno. Čokoláda a karamelový krém, já miluju, jako hrozně se s tím roztrh pytel, dřív jsem na to nebyl, slaný, ježiš, to je úplně, já včera jsem si dal knedlové přozelo a podlil jsem to slaným karamelem, ty voga, to bylo... Jo, a tady vypadáte jako já to je jak fotka do Playboye, tam je všechno, to je hezký frajer a ještě bábovka, ty vogo. Takhle, já jsem nejdřív nafotil ty fotky, tu titulku a tyhle ty a vlastně proto vznikla ta kuchařka, protože byly nafocený pěkný fotky a my jsme nevěděli, co s nima. Tak dělá se to většinou v obráceně, no, tak... Takže tak, no. Vypadáte jak Berky tady, ty taky kuchař, jo? Standa no. Berky nebo... No. Pavel Berky, to je slovenský kolega, myslím, že jo? Je ze Slovenska. Já teda... Pečení s Jendovaj tady langoš. No ono tam je totiž i jako slané pečivo a proplně s to langošem a když jsme to fotili, tak to bylo někde na začátku června a všichni jsme se těšili na konci týdne, až přijde ten langoš, který se bude fotit, že si dáme ty langoše, ono bylo asi 38 stupňů a nikdo už to nechtěl. Ale langoš mám rád, je to důvod, proč jdem do Maďarska třeba. No a jako... Kdy vznikne ta myšlenka, že jdu upít? Mám na něco chuť teď zrovna, něco bych si dal, nebo jak to, podle čeho vybíráte, co upečete? Tak na co, i když to nepeču jako třeba pro sebe, protože říká soustavně peču pro dvě bystra, do toho peču vlastně jako pro svý další. Pro jaký bystra pečete? My můžeme tady říkat všechno. My můžeme jmenovat jak Bimba, tak můžeme říkat pro jaký. Tady prostě si na nic nehraje. Dobře, pojďme. Tak Horní Libeň, Kobylisi, v Praze je bystro 633, tak tam peču a máme druhou pobočku Vlnu, která je v Ďáblicích, nedaleko bydlí Richard Krajčo. Když už teda máme všechno říkat. Adresa je. Telefonu. Tak tam peču a pak vlastně peču jako na objednávku a teď před Vánocema samozřejmě jako cukrový, který jsem letos nechtěl pít a zase peču.
A pro sebe? I něco? Pečete si i pro sebe, nebo už vám to jako nechutná? To cukroví třeba si, jako vždycky říkám, že mi zbyde, ale to se nikdy nestane. Takže letos jsem si objednal jinde já cukroví, abych měl něco na v Kovářova kobyla, ale... tak bývá. Ono teďka třeba leden, únor, co bude, tak mám vždycky jako volnějc a to třeba fakt stanu a mám chuť na likérový špičky, tak si je jako udělám. Kriste, bože, já taky. Pak třeba přesně jako přijde, já nevím, podzim, jsou jabka, mám chuť prostě na zemlbábu, tak to se jako udělám. Ale co se pak týče těch byster, tak tam už musím cílit jakoby na něco. A vlastně předtím, než jsem dělal v těchto těch bystrech, tak jsem dělal v Alkronu. V Alkronu takže jste jsem, dělal? Že já, který jsem vařil v Alkronu. Já, který jsem vařil v Alkronu. Tak udělám na nový rok Noki, no asi, ale... A tam to bylo ještě jako víc specifický, protože tam to gastro je takzvaný fine dining food, když to jsou taky ty kostky ve skluzu a velmi zajímavé suroviny a velmi technické zajímavé. Kostky ve skluzu, pojďte nám říct, co já jsem takovej... Znáte třeba topinambury? Víte, co moc jste mi to vysvětlil, díky moc. Ne, nevím, co to je. Tak znám to... Toblerone. Dobře, tak topinambury je židovská brambora, takzvané to hlíza slunečnice. Ona se tomu říká židovský brambor, že to přežije úplně všude, ale to tam nedávej. Ale tomu se tak říká. To je teď aktuální. A je to něco jako sladká brambora a my jsme třeba z toho dělali zmrzlinu, nebo jsme dělali ze šišek, syrupy a vlastně to poskládáte na takzvaný talířový desert, který má nějaký náležitosti komponentů, jako je sladký, kyselý, studený, teplý, nějaký křupavý efekt a vlastně to skládáte do něčeho, aby ten desert opravdu mohl stát 350 korun. Kolik? 300 pane, no tak co jste čekal v Alkronu? Ty vole, desert za 350 korun, já mažu na tu vaši likérovou špičku tamhle od Fraňka v pekárnách a jsem v klidu, ty vogo. Přitom je to zajímavé, že tyhle dezerty jsou jako víc hezký, protože je to kostka ve skluzu, než jako, že jsou dobrý. Protože... Spíš peněženka ve skluzu, než ne? Než kostka ve skluzu. Tak jsou i dražší. Já jsem teďka byl v Paříži u Cedrika Grigoleta, což je jako nejznámější cukrář. A jestli jsem měl něco hnusného, tak tam třeba stálo to jako asi 25 euro prostě. Byl to... No jsem rád, že jsem tam byl, už tam nikdy nejdu, že jo, ale... Cedric Grigory, to je z nějaký pohádky, ne? Ne, to byl Harry Potter, je. Jo, jo. Oni ho tam zabijou. Ježiši, a to vám vadilo, to byl fešák, že jo? Ten se mě líbil, to je pravda. No, hele, a máte nějaký vzor, pane kolego, máte nějaký vzor? Jako cukrářský, nebo? Mhm. No, spíš jako mám asi kolem sebe lidi, kteří třeba nejsou tak známí, jsou dva, jsou to dvě ženy, které jsou jako technologové v té cukrařině. Jedna... A co znamená technolog v cukrařině? To je třeba Zlatka Otavová, vy když si budete chtít otevřít, já nevím, že budete vyrábět dorty Tomáš Magnusek a budete chtít vyrábět 4000 denně prodávat, tak ona, ten technolog přijede, postaví vám jako receptury a postaví vám celou tu linku. A to tady neumí moc lidi, to tady jsou asi dva takovýhle lidi. A já bych chtěl mít velmi jejich jako vědomosti. Jasně. A ty jsou pro mě, zrovna Zlatkatová Otava a Lucka Prušová, jsou pro mě takový, jako nejsou to ty lidi, jako nevím, třeba Pepa Maršále, který je jako známý, tak vlastně to spíš jako člověk, který dělá něco jako na vrchu, ale mě zajímají ty vědomosti těch lidí, který opravdu za nima stojí kus ty nadnárodní práce. Mm-hmm. No a ten Maršálek, ale asi taky umí pít, že jo? Já jsem od něj v životě nic nejet. Já jo. Jo. No. Vidíte, on ode mě, jo, a já on ode mě asi 30krát a... tak on se u vás 30krát nají a nic vám nedonese? A dokonce, když se točilo to prostřenový IP z cukrářů, tak Pepa ke mně přišel na večeři, na zkušební jako večeři. Takže jemu jsem ji uvařil, on mě nikdy teda. Už dotancoval. Už dotancoval. Ale já vždycky fandím v té Stardance s těmhle těm figurám, jo? Protože se vždycky říkám, jak bych tam vypadal já. Takže proto já fandím Maršálkoj, Godloj, Pavláskoj, protože to si říkáte tak asi, jako jak bych tam vypadal já. No dobře, jedem dál. Takže vzor jsou tyhle ty dvě dámy, jejichž byste chtěl mít zkušenosti. Ale ty zkušenosti asi nese nějaká dlouhodobá spolupráce, že jo? Nebo dlouhodobě, oni se tomu věnují dlouhodobě, to asi nejsou žádný puberťačky. No, nechci asi říkat jejich věk. Ne, to mě nezajímá, to já jim... Ale
Ne, já jako nebudu volat, co dělají na Silvestra, to ne, mě jenom zajímalo. A to já vím, co budou dělat, ale... A co budou dělat? Tak zpátky, já vlastně tím, že jsem vystudoval jako kadeřník a živil jsem se celý život vlastně jako kadeřník, tak v ty branži jsem hrozně rychle najel v ty kadeřnický a tam jsem dosáhnul nějakých cílů velmi jako rychle. Znamená, jsem startoval na filmu, který měl 20 velkých celebrit, Květa Fialová, Magnusek a spol. Mě ještě nikdo neznal v té době, ale s Fialovou jste si užil určitě. Ale, ano, ale jste se líbil. Jo, my jsme spolu leželi na zemi jednou a Ivone, já jsem měl narozeniny tenkrát 18. Ano. A ona říká, chlapče, kolik vám je let? A já 18, a ona nestoudný věk, po 16 dokonce. A nevím, ale bylo to jako příjemné. A pak jsem se odstěl do Prahy, kde jsem... Oni se dělali dřív takový focení TPF, to je pro začínající modelky, kadeřníky, fotografy, že se dělá něco jako zadarmo, máte z toho ty fotky. A to jsem udělal asi dvakrát a najednou jsem byl jako na Fashion Weekách česal, najednou jsem česal pro Pradu a začal jsem dělat tyhle ty velký jako projekty i pro televizi Novu, z český se nikdo nevozval. No už tam nebyl pan ředitel Balvín totiž, to už byl ministr. Ani na ministerstvo mě nepozvali teda. Tak to byl na očku ředitel, to byl na očku, že jo, 9 let, no. A tam jsem dosáhnul nějakých cílů jako strašně rychle a... Těch 27 jsem začal se věnovat ty cukrařině, takže mě tam jako chybí těch nějakých 10 let, které já se teda snažím jakoby dohánět. A fakt mě to jako baví teda. Tak jeden poslední otázku. Poslední. Já vím, že je taková trapná, jo, ale vzpomenete si na první sladkou věc, kterou jste ochutnal v životě? Jo, ochutnal. Nebo zbouchal teda, snědl? To nevím, ale vím, když si jako pamatuju první vůni něčeho jako sladkého, co se mi jako, co patří k nějakému místu. A v Červeném Kostelci byla pekárna Vondruška. A oni dělali nádherný koblehy, výborný. On už to tam dneska bohužel není, protože neměli, kdo by to po nich jako přivzal. Ale já když jdu jako okolo, tak furt jako natahuju, jestli ty koblehy neucítím. Takže to byl spíš ten první věm. Jako, protože to je taky zvláštní, ono totiž vidíte i čichem. A, já speciálně. A oni třeba, jenom čichem, třeba barmani, kteří jsou třeba byli u nás v tom Alkronu, tak oni se nedávají správně do drinků brčka, protože vy vlastně přijdete o ten věm toho čichu. Takže můj první věm, prostě, který je s tím sladkým spojený, jsou prostě koblihy od Vondrušku a bohužel už Vondruškovi nepečou, nesmažejí. I Šámilu všechno prostě zajistí. Jan Jirka. Tak. Pane Jirko, já děkuju za dáreček. Děkuji. Za dáreček. Tady vám dám Mikuláše. Tady mám od Mika Mošky, tady sedí. Děkuji pěkně. Já říkám čarodějnici, protože mě jenom dělala čarodějnici, víte, dobrý chudák. Děkuji moc, krásné. Mým třetím hostem, nemusím ho představovat, je velký zpěvák a hrozně milej člověk, přáteli. Jak vám ho někdy servírujou, na to zapomeňte. To je tak milej a skromnej, nemůžu říct kluk. Já jsem ho jednou režíroval, to vám všechno povyprávím. Bohuš Matuš. Dobrý večer, dobrý večer, dobrý večer. Ahoj. Ahoj, Tomáš. Ahoj. Pojďme místo. Děkuji za krásné přivítání. No to jsi ještě nic neviděl. Tak. Kurňa, ty jsi přišel, ty jsi hubený jak lud, ale to jsi měl přijít, tady jsme bavili se děti o cukru. Já měl orgazmus, ani o tom nevím. Je, děkuji. Kolik máš Mikuláše, poděkáme jeho autorka. Krásný. Ještě jsem se vidět, že... Tak, dávám ti Píťo. Ježíš, to je moje sklenička, promiň ti. Sejdem se na Kožním. Tak. Jo, dáme si vodu. Děkuji, ty jsi hostitel teda. No to jsem, dostal jsem vodu a perníky, který frajer dostal. To jsem hostitel jak víno. Děkuji. Dostal jsem kšandy. Je, ty bych taky potřeboval. Ty no řek, ty jo, prosím tě. Řekneš hubenej, ale já jsem si koupil o 3 čísla větší mikinu, aby to nebylo vidět, víš? Jejda, je mi velká trošku. No, já mám sako, který mě je malý, takže buď rád za mikinu. A cvičíš nebo co děláš, že vypadáš takhle hezky? Ne, no tak já jsem byl od malinka jako byl vždycky hubenej, až se mi smáli. A teďka po té 50 jsem se ráno takhle díval na sebe a říkám, Ježkovi v oči, co to je? A dceruška říká, co to tady máš? Za to břicho strašný. Takže i dcera už se mi posmívá, no budu muset cvičit, protože teď jsem dostal roli krále.
novém muzikálu a ten režisér říká: Bohuši, udělej něco s tím panděrem. To bych chtěl, co bych řekl, kdyby viděl mě, ty vogo. Jestli tobě řekl, že máš dělat. A dceruška ti řekla tohleto, jenže ty děti jsou prostě mrchy upřímně. No. Já jsem minule přišel, slíkal jsem se a Dianka, což je jako, jak bych to řekl, prakticky netes, tak mi jako říká, ta košile je ti už dost malá. A já říkám, a pak jsem si takhle sednul a jak jsem si se tak to udělá ty, že jo, vyjede a ona, fakt je ti malá. Já říkám, a fakt mě to nezajímá. No, takže mě... oni ty děti jsou, víš, to no. Oni to říkají. Prosím, neříkej teď, teď mi to došlo po 50, si měl asi před 2 měsícema, ne? Nebo ano, kdy? Srpnu. Vy jste taky, vy jste skoroční srpnový, vy jste taky srpnový. A vy jste, co Honzo? Květen. Vy jste Máj. Květen. Jste ublíženeček, nebo? Ne, jsem bík. Co pak jsem Brňák? Jste ublíženeček. Co pak jsem Brňák? Zdravíme Zdenka Junáka. Tak, vojenská škola. Ano. Ajajaj. Já jsem vůbec netušil, že ty jsi dělal vojenskou školu. Že jsi vystudoval, že jsi vlastně komíník vyučený nebo vystudovaný. Ano. Ano. Proto ta černá furt? No tak ta černá zeštihluje, ale... Ježiši Kriste, neříkej, ty jsi hezkej. On mě... No, protože to jsem se viděl, že jsi měl vojenskou školu. No, vojenskou školu, protiletadlová obrana. Teďka já si vzpomínám, že s kamarádem, který měl tatínka vojáka z povolání, tak v té 8. třídě se nás ptali, jestli bych teda i mě se ptali, jestli bych šel na tu vojenskou školu, tak jsme jeli takovou dálku někam a ten učitel prostě, my jsme ho zlobili, provokovali jsme ho, my jsme byli takový darebáci a on si všechno nechal líbit a říkal, no ono kluci, ono vás to přejde, až budete na té vojenské škole. No a taky já jsem si vybral vojenskou školu, protože miluju hory, miluju sníh, tak v Liptovskom Mikuláši, tam jsme taky jeli právě tím vlakem. Když jsi vybral vojenskou školu, protože miluješ sníh? Ano, miluju hory, takže Nízký Tatry a mohl jsem mít blízko i Prahy, ale líbily se mi ty hory, tak jsem jel tam. Ježiš, chudáček. No, 700 kilometrů, to bylo hrozný. Ale byli tam hodní, bylo to jako fajn, akorát to byla elektrotechnická průmyslovka a tam už v tom prvním ročníku nás nechali dělat nějaký výkresy. A já jsem si tam kreslil Valdemara Matušku, takhle jsem tam nakreslil. A ten učitel říkal, no hezky zpíváš, ale... No a v pololití jsem měl 7 pětek. Přiznám se, 7 pětek. 7 pětek měl v pololetí. No. Ježkovi zraky, takže to je to. To bylo příšerný. A teďka slyším, do půl roku se mohl odejít, jinak se platila hrozná částka a já slyším už z dálky svého otce, jak říká tomu vojákovi z povolání. No, mě nezajímá, jestli jste nějaký kapitán nebo nějaký magor, major, kde mám syna? A křičel tam na celý ten plac, přijel pro mě a když jsme takhle jeli cestou zpátky tím vlakem, tak říká, no Bohušku, mám pro tebe skvělý učiliště, tam se ti bude líbit, půjdeš na kominíka. No a jsem za to moc rád, protože ten kominíček byl takovej příjemnej, tam se vyplňovaly testy jako křížovka, že jo, a bylo to v pořádku. No a tam opravdu jsem byl 2 roky a bavilo mě to a byl klid a žádnej stres. Tak jak to jako vypadalo? Ráno si přišel na praxi a kam? Do školy nebo už na nějaký komín? No, tak ráno nás mistr vzal do takový 12-3, tam jsme si sedli, 4 kluci, jeli jsme třeba do Nového Strašecí vymetat. A on nás vždycky rozdělil, takhle ty půjdeš tamhle a Bohušku, ty půjdeš tamhle ti dají 10 korun dýško. A ten pán říká, ale já nechci dneska vymíst komín, já se nějak necítím, když mě tak viděl, říká, vy to vymetat nebudete a že mi dá 10 korun bez toho vymetení. A já jsem takhle, mi to dával mezi takovýma dvířkama a mě najednou kousnul pes. Teď jsem to, jo, a teď mě odtáhli rychle, víš, na pohotovost a ten doktor říká, no proč tady přijdete takhle špinavej, vy jste se zbláznil, a říkám, teď já jsem kominík. No tak mi to sešili, krásný, ale už jsem od mistra nikdy nešel, víš, co mi jako doporučil. Víš, bál jsem se, protože ty psi, že jo, když tam štěká... No a nechal jsi z těch 10 korun? No, těch 10 korun, jo, no, ale já mám, do dneška jsem z toho vyděšenej. No a pak si vzpomínám, že jednou takový kamarád, prostě já ho učil zpívat
A on říká, hele, Bohuši, trhneme se od mistra a budeme dělat revize. A normálně, já pitomec jsem s ním šel tam a šli jsme po té vesnici, že budeme dělat revize a to, no, tak jsme dostali trojku schování. No. Protože mě ještě nenapadlo nic jiného, jak já mám rád toho Valdemara Matušku, tak tam na půdě měli plakát Valdemara Matušky. A já říkám, tak to se nikomu nic nestane, když si ho vezmu. No a oni nás nahlásili, víš, že jsem ukradl ten plakát. A vůbec ten kamarád, já ho nebudu jmenovat na kameru, ale on říká, víš, tady je taková soutěž, musí každý něco ukrást. A já říkám, no... No, to je soutěž jak noha, teda opravdu. Kam jsem se to dostal? A teď kluci už všetci něco ukradli a já říkám, no tak já taky jako něco teda ukradnu. A teď jsme byli u toho ředitele, pana Šípa, a on říká, no a co si ukrad ty? A já říkám, teploměr. No, tak jsem ukradl teploměr, víš. Teploměr si teploměr, no. A byl jsem v partě, pak ta maminka musela jít žehlit. Ale to bylo krásný období. No, my jsme hlavně se poznali, když jsme spolu točili. Mm-hmm. Já jsem točil Ona a on pro Barrandov a tam mám krásnou historku. Právě Bohuš Matuš tam hrál sám sebe. Hrál zpěváka, který se vybírá v suprafonu nějaký CDčka a proti hráče mu hrál Vašut s Brožovou. Mm. No ale co dál? Co vlastně dělá Bohuš Matuš dnes, když po práce? Práce mě zajímá. Osobní víme všichni všechno, takže to se nemusíme, ale ta práce mě zajímá. Co dělá Bohuš Matuš? Já mám to štěstí, že mám takový krásný publikum, takové té věkové hranici těch krásných písní, co miluju, co mě baví zpívat. Takže třeba teďka mám v podstatě 50 vystoupení v kuse, od listopadu jedu skoro každý den, mimo 24, 25, 26, 27. Do toho vlastně zkouším muzikál Troja, kde hraju zlýho krále. To se přijďte podívat, pak jsem bez šátku, mám takový... No bez šátku jsem tě nikdy neviděl. No to vypadám zle právě, víš, to i dcera se mě někdy bojí, říká, ty jsi čert, a to, no, tak na to se moc těším, to bude 1. února premiéra a alternuju se s Mariánem Vojtko, s Tomášem Traplem, režisér je skvělej. A kdo to režíruje? No, právě, režíruje to skvělý režisér, u kterého jsem měl hlavní roli i v Katu Mydlářovi, pan Vaculík. No a pan Vaculík prostě je hodnej. Co třeba pan Bednárek říkal, víš, Bohuško, já jsem seděl takhle na zkoušce, tam byl koš a on říká, víš, kde jsi ztratil talent? Tuna v tom koši. No, tak se běž rozcvičit. Ale ten byl taky zlatíčko. Pan Josef Bednárek se s nikým neto. No, nemazlil se s náma. To bylo šílený. No a další režiséři vždycky takový nervózní a tenhle ten je opravdu milej. No, tak to snad nějak zvládnu. A pak samozřejmě s Kamilou Nýviltovou máme nový projekt. Sing Sing se to, myslím, jmenuje. Což je něco podobného jako Čtyři tenoři. Takže to máme v lednu hodně i v únoru vystoupení. S Mariánem Vojtko jezdím písničky Jdi za štěstí Karla Gotta s kapelou. To je taky skvělý, vyprodaný všude ty sály, tak mám velikou radost, že to takhle funguje. No a ty jsi i v těch tenorech? Tam je Vítek. Tam jsem byl chvilku, ale já opravdu toho mám hodně a ono se to jako rušilo různě. Takže teďka to Sing Sing jsem si říkal, že tam občas bych mohl být, když tam nebudu, tak se nic nestane, je nás pět. Jo, takže se střídáte. Mm. No a v divadle Božičku bez hranic, nebo jak jsme... Broadway. A s Magdou Malou vystupujete v divadle, máte takový zpívání, talk show, to jsem viděl. Magdičkou Malou úžasnou, no to je taková skvělá zpěvačka, holka, která prostě umí, skvěle furt zpívá, je milá a na tom jevišti je partnerka. Nepřespívává nic, směje se krásně. Co to je nepřespívává nic? Pojď nám to vysvětlit. No, to se někdy stává, že s někým takhle jste na tom jevišti a on vás chce jako takzvaně trumfnout. Buď, že vás uráží, to jsou taky takový kamarádi, a nebo, že prostě jede strašně prostě moc a na playback třeba i, aby to jako vyznělo líp. Ale Magdička je opravdu profesionální. A umí skvěle se shánět i vystoupení. Vždycky někde přijedeme, tam je pan starosta, Magdička zapůsobí a jezdíme tam třeba 5 let v kuse na Vánoce i v létě. Umí prostě s těma chlapama. My jsme ji měli v České Skalici v talk show, ale hlavně jí bude za rok a půl 60. Ano, ano.
a vypadá jako na 30, a to fakt nelžu. Ty víš, jak vypadá? Vypadá skvěle. Co, čím se maže, v čem chrápe, ty vogo? Kolik pan zabije, aby mohla spát, to mi vysvětli, ty vogo, protože to je taková Alžběta Báthoryová prostě. No, je to taky na to koukám, jak blázen. Ona 5 let nejedla vůbec maso, potom Drákulovi hned přestala kouřit, nepije vůbec alkohol. No, asi má dobrýho partnera. Příjemnýho takovýho. No to se mi nabrečela. Ona říká, on mě trápí a to. A já už nevím, co. A tak, ale jsou spokojený, no, tak přejme jí to, no. Možná je to tím partnerem, že tak dobře vypadá, že třeba pracuje v Dermakolu, nebo nevím, víš, ale něco tam. On je taky nějak kominík, něco podobného. Takže jí nosí štěstí, ano, komíníček. Ale já musím říct, že vlastně moje žena má dědečka, který měl kominictví, což je úplně neskutečný to, spojení. No. No to se to krásně prostě celý spojuje. Ano, je to něco mezi nebem a zemí, já na to věřím. Já si myslím, že určitě něco je. Tak ono všechno si na sebe přitahuje. Ano. Všechno si na sebe přitahuje. Jo, někdo si přitáhne k Šandy, podívej, řekne ví. Jo. A já ten bulvár. A ty ten... Hele, tak já myslím, že to je samozřejmě největší problém je někdy to, že ty lidi ten bulvár jako vnímají jako realitu, to je jasný, ale tak já myslím, že ty lidi, že jako soudnej člověk to pochopí, jak to je. No, já jsem v roce 2002, kdy mi jako po mně šli, tak já jsem na ně byl strašně zlej. Já jsem se s nima odmítal bavit, tak oni si psali, co chtěli. A některý jsem i urazil z nerozvážnosti mladistvé. No a oni tam a jak jsou... jsi urazil? No strašně. Já jsem je vyhodil i a... No a oni tam jsou furt ty stejný. No. Akorát ze stárny, kámo. No, ale jako nejsou všichni zlí. Musím některý pochválit, ale některý opravdu neřeknete jim, co chtějí slyšet, tak si to tam napíšou sami. A ještě, když jim voláte, tak no, teď je to pravda všecko. Takže mě už je to jedno, já se tomu směju, ale věřej tomu některý lidi. Říkal jsi, že máš 50 vystoupení, jedeš jako Fredka. Teď jo. A jak odpočívá Bohuš Matuš? Jejky, no to já jsem vždycky odpočíval, že jsem spal do 12, ale to mě dcera nedovolí. Ani ta druhá mladá, večer přijedu, ještě si jako... Děláme hezký večer, tak třeba do 1 hodiny. No pak ráno. A co to znamená, že si děláš hezký večer do 1 hodiny? Já hrozně rád vařím. Já vždycky uvařím něco dobrýho. Pak koukáme na 4 díly Harryho Pottera, že jo, musím koukat. No tak to, jestli koukáte na 4 díly Harryho Pottera, tak to nejdete spát, ne, ty vogo? A na Bastardy taky teda. Jo, tak. To jsem viděl 12krát. A to je moc hezky udělaný. No a různě si tak hrajeme hry. No a potom Natinka, ona se bojí nějakých čertů, teďka jak byly ty Mikulášové, tak ona třeba ve 2 v noci najednou vykřikne, tak to mě zbudí, tak říkám, pořádku, miláčku, pak ve 4 ještě, no pak v 6 se zbudím, protože už Natinka stává, říká, táto, pojď, pust mi blbínka, to je takový krásný seriál, no a už člověk neusne, a teď já mám pytle pod očima, jak saky na medvědy už to. Ale furt jsi hezky. Bohuš Matuš. Mým 4. hostem a 4. mužem tady dnes hostem je ze začátku vypadá jako filmový nadšenec, dneska už točí filmy a za svý peníze Petr Hejzlar. Večer. Čes. Zdravím. Věčer. No, posaďte se. Děkuji. Máte hezký boty taky. Děkuji. No, ale, snažil jsem se. Ale tvarujou se vám taky nohy. Jako... No, tak s přibývajícím věkem. Ježíši Kriste, kolik vám je? No, já říkám s oblibou za 7.30 právě, že už to mám, no. Za 7, takže vám je 23, jo? V lednu 24. V lednu 24. Není to vůl, pane Balvíne? Prej s přibývajícím věkem. Ježiši. Tak. Byl jste hodnej? No, snažil jsem se, no. Byl jste hodnej, teda říkáte. Tak dostanete čertíka, který má no, tak to vám teda pěkně děkuju, teda, no. Čertík je dobrý, ne? Jo, výborný. Takže děkuju máte moc. Tady dáleček pod mý kamarádky. Děkuju moc krát. Ještě vám dám vodu, ať mi tady...
nezdechnete a... No jo, já už to mám za 7.30 vlastně. Když už to máte za 7.30 přesně. Kdy u vás začal ten cit pro ten film, že vy jste chodil na Viktorku, už tak to je 7 let, 6, takže vám bylo 17, 16 a už jako dost mladý jste, to, jako jsme se tak jako naťukávali, okoukával se to a byl jsem pro vás já nějakým způsobem inspirací nebo vůbec? Musím říct, že rozhodně, protože první ten impuls, jak já rád říkám, bylo vlastně tím, že já jsem šel u nás v Velhotě v Kostelci po ulici a tam najednou historický auto, herci, technika, kamera, lidi okolo a najednou si říkám, to je úplně něco jiného, člověk to tak prostě nepotkává tady u nás v okolí, v Praze a jinde prostě, je to na každém rohu, tam se opravdu natáčí filmy ve velkým, v těch ateliérech a tak. A tak to jsem si řekl, je to hodně zajímavý, zkusil bych to, protože to byl zrovna ten věk, 15-17 let, že se ten člověk furt jako hledá, nebo ještě se hledá. A tak jsem tohle zkusil s tím, že teda vzal jsem pár přátel od nás z Kostelce, začali jsme natáčet, byť to prostě nemělo nějaký děj, ale natáčeli jsme, stříhali jsme, zkoušeli jsme vlastně tuhle profesi, ještě jako amatéři. A takže to jsme natáčeli, pak jsme to dávali na YouTube. Říkám, byť to prostě nemělo žádný děj, tak... Oťukávali jsme. Přesně tak. A pak jsme začali prostě už natáčet pak už projekty, které už něco trošku znamenaly. Snažili jsme se oslovovat už vlastně novináře a tak dále, média, aby nám třeba trošku pomohli s propagací. Začal jsem si šetřit ty peníze už na ty větší filmy, co teďka zrovna připravují do kin. Takže to bylo vlastně takhle, vlastně jsem tak nějak jako začínal s pár přátel a vlastně dodnes vlastně s nima udržuju kontakt a vlastně beru si s sebou do těch dalších projektů. Tak my jsme si podobní v tom, že vy si všechno platíte sám, že jo? Zdrtivá většiny. Jste co vyhrál nebo co? Vyhrál jsem asi tu nejlepší maminku na světě. Ne, ono to zní vtipně, ale... Ale jsem nejlepší maminku na světě. Já mám strašně skvělou rodinu právě, takže hlavně rodina. Základ. Hlavně rodina mě pomohla nemálo. A samozřejmě přátelé, ale nemůžu taky zapomenout na sponzory a věřitele, kteří mě vlastně podpořili v tomhletom oboru. No, že vy jste natočil jeden film, druhý film, ale ještě nešel ani jeden do kin. Kdy to plánujete? Přesně tak. Že kupa lidí s tím mělo nějakou práci, že jo? Kupa lidí za váma šlo naprosto, z nějakého důvodu. Naprosto. Takže kdy to vlastně vidíte? A o čem ty filmy jsou? To je zajímavý. Jasně. Tak první film, to je krásná letní komedie, vlastně porovnání života na venkově, na vesnici. To je to z města na venkov? Z města na venkov a porovnání života vlastně v tom městě. Jo, že ve městě a na vesnici jsou úplně jiný lidi, řeší se tam úplně jiná problematika a tak. A je to vlastně, když to řeknu, ta synopse, ten námět je vlastně tak, že mladý kluk 25-letý se rozchází ve městě se svojí přítelkyní a začíná svůj život na vesnici daleko od toho města, kde vlastně žije s tím strýčkem na statku, pomáhá mu vlastně s dobytkem a se staráním se vlastně o ty nemovitosti na tom statku právě. A je to docela taková, je to fakt komedie, to musím říct. Takže to bych a to je počkal. Těžká disciplína mít kvalitní komedii. To je těžká disciplína. Protože člověk musí tu komedii přece jenom trošku ovládat a musí si umět ze sebe i trošku vystřelit. Jo, a není to jenom o tom. Já se třeba strašně bojím dělat pohádku, jo, bojím se udělat třeba i horor, ale o to víc mě to třeba trošku jakoby i láká. Co se týče po té zpracovatelské stránce, jo, protože horor, tam je prostě potřeba umět si to dobře nasvítit, ale to už zase vnímám jako kameraman, jo, umět udělat si ty vypjaté scény a tak dále, což vlastně navazuje můj další film, který teďka budeme, doufám, že už v únoru nám to dopadne následujícího roku. Přesně tak, musím zaklepat. Že nám to dopadne a tohle není zrovna moc hezký téma. A je to vlastně o znásilnění a unesení mladé slečny mezi spolužáky. Vlastně je to film ze života středoškoláků, kde vlastně ten její přítel se to postupně dozvídá a mstí se těm klukům. Je to taková, chci to udělat jako prevenci proti šikaně a drogám nejen mezi mladými lidmi. To bylo, tam jsem hrál v Tam jste nemocnici. Hrál vlastně tatínka, vlastně tý znásilněná. Ano, tatínka, tý znásilněný jsem Přesně hrál. Tak. Přesně jo, tak. To bylo dobrý. To bylo hrozný. No, no.
Asi tak. To bylo hrozný. Tam jsem v hubený verzi úplně. Přesně tak, to bylo... Na to se ani nepůjdu podívat. Si mu říká, ach jo, proč? No ale to je těžký téma přece. Kdo vám jako pomáhal s tím textem? Scénář jsem si dělal podle svýho hodně, ale... Podle svýho čeho? To jste zažil něco? Něco jsem zažil. Aha. Nebylo to úplně jednoduchý to dospívání, ale to nemůžu říct, že jsem si prožil opravdu velký nějaký trauma, to určitě ne, ale mám řadu lidí kolem sebe, kteří si něčím podobným právě že prošli. A vy jste si prošel čím nějakým jako typem šikany nebo něčeho? Šikany jsem si prošel. A důvod? Myslím, že to bylo tím, jak jsem trošku vycházel z davu, že jsem se právě že věnoval, nebo snažil jsem se věnovat té filmové režii, celkově i filmu, že jsem se od toho trošku dělal, nebo od těch lidí, protože jiní skákali třeba parkour na ulici a tak dále, jo, známe to vlastně, takže jsem se asi tady tím trošku jako lišil a ze začátku se mi posmívali, ale to musím doříct tohle, ze začátku se mi posmívali a dneska už by se rádi chtěli třeba kamarádit. Jo, že už třeba spolupracuju s tady těmi tvůrci, tamhle jsem v projektu, jo, máme třeba teďka skvělou spolupráci s Davidem Krausem, a s dalšími skvělými herci a celkově i umělci. Teď za chvíli přijde jeho bratr. Vím. Vím, David Kraus je úplně skvělý člověk a my jsme se hodně sedli po ty lidský stránce. Tak tady před váma sedí pět chlapů, který každý něčím vyčnívají. Vy jste jeden z nich, že všichni jsme něčím vyčnívali, jsme byli trošku jiný v něčem. A samozřejmě, že a myslím, že dneska už je jinak ta společnost, že už dneska není každý, kdo je trochu jiný jako cílem. To už není. Tak, no dobře, co dál? Takže to musíte dokopat do těch kin i kvůli sobě, i kvůli těm lidem. Protože s váma dělali. Přesně tak. No a co teda dál? Co máte v plánu? No, tak v plánu mám spoustu věcí. Zastupuju například teďka dvě hudební skupiny, že jim vlastně zajišťuji veškerý management od A do Z, takže jim zajišťuji různý koncerty, různé vystoupení, nejen po celé České republice, ale jdeme i do zahraničí. Teďka budeme vydávat nový album, takže to jak propagačně, tak... Když pojďte na Slovensku, vemte Honzu Jirku, ten to má rád. Jo. Až to Maďarsko potom. No ten... Domluvíme se. Maďarsko, jo. On přiveze kostku na skluzu. A... Takže to je vlastně tohle. Teďka jsem si říkal, chtěl bych trošku i pomáhat trošku víc těm lidem. Připravujeme benefiční koncert pro malého Hošánka z Artyňov pod Krkonoší. Malýho Hošánka, to zní, jak kdyby to bylo nějaký grázl, pojďme to říct. Ne. Takýho malýho Hošánka. Ne. Pro malýho Hocha, jo? Přesně tak. Ten se vlastně narodil s obrnou, nebo vlastně s postižením vlastně, že má záda do SK. A poslechl jsem si vlastně příběh těch rodičů a opravdu jsme seděli dlouho nad tím a říkal jsem si, takhle proto prostě nejde, když ty rodiče celý svůj život víceméně zasvěcují lidem, že pracují v nemocnici a starají se o ty lidi. A teďka si myslím, že by měl být někdo, kdo trošku těm rodičům pomůže. Takže říkal jsem si, zkusíme udělat benefiční koncert, pozveme řadu osobností a mám ještě něco málo v rukávu, čím bych to mohl trošku obohatit, takže to se chci věnovat v tomuto a to budeme dělat příští rok, vlastně tuhle akci. No super, takže pomáháte, to je dobrý. No ale je vám 23, já se vždycky na tuhle otázku ptám toho nejstaršího, kdo tady sedí, ale dneska u vás se zeptám, a jste tady z nás nejmladší, je něco, co byste, Petře, udělal do téhle krátké doby jinak? Je něco, co si myslíte, že jste sám jako udělal špatně, že to byla chyba? Co byste udělal jinak? Udělal. Já bych lhal, kdybych tvrdil, že ne. Je to třeba například studium. Jo, že bych mohl jít buď třeba na filmovou školu, mohl bych se víc třeba zapojovat u jiných projektů a pomalu si osahat všechny ty profese, než vlastně skočím vlastně přímo na toho producenta, režiséra. Jo, takže jsem se vlastně skočil přímo sám do tady toho a... Ale vy jste vyučený... Nebo vystudovaný... Ježišmarja, chcete to slyšet? No jo. Jo. Já si myslím, že tím budete jednou hrozně zajímavý. Já to používám teda a mám to i na hrníčku, teda ne vytesaný, ale vygravírovaný, vlastně otištěný. Já jsem se vyučil zedníkem. Ty vole. Podívejte se.
Já vím, jako, že párkrát jsem jako na vás jako viděl, že se za to stydíte, ale já si myslím, že to jednou může být hrozně zajímavý. Přesně tak. Jo, a cenu za celoživotní přínos českému filmu získává Zedník. Přesně jednou, tak, přesně tak. Že to prostě je, tím, to vás dělá určitě hrozně zajímavý. Takže já myslím, že dokud vám to zůstane to srdíčko, budete s těma lidma myslet dobře, takže tak se vám to vrátí. Petr Hejzlar. Jste se teď vyděsil, že to vypadalo, že si jdu pro vás, ale já si... Tak já tady vám napsali otázky. Tak na každýho jednu otázku. Janírka, jaké cukroví je tvé nejoblíbenější, ale nerad ho pečeš? Tak to jsou asi pařížský rohličky zrovna, ty zmiňovaný. To je hrozný práce s ním. Oni totiž jsou lehký a já potřebuji vždycky nahodit ty kila v těch krabicích, tak těma pařížákama to jde blbě. Tak asi pařížský rohličky. Pro pana Balvína, když posíláte pěkné vtipy, můžete nám nějaký pěkný vtip říci? Pane ministře. Já jsem se zamyslel, protože jich posílám tolik. No, že to mě Radim Uzel vždycky říkal, nejlepší fóry chodějí od Balvína. Že to, ano, těch příhod kolem těchto vtipů je hodně, ale teďkon je hezký ten vánoční. Víte, kdy začínají v rodině opravdu Vánoce? Když maminka říkala, já už se na to vyseru. Ježiši, to je vtip jak víno na Vánoce, opravdu. Tak pro pana Matuše, jak slavíte Vánoce? Já dělám salát skvělej, ale ten dělám přes rok. Kapra, teď ho žena chce do vany, živí ho, jejda. No a teď s dceruškou to bude poprvé něco úžasného v těch 3 letech. Bude mít velkou radost. Tak s rodinou. Takže pane Hejzlare, pohádka, když pohádka o čem? No. Hlavně, aby skončila dobře, a tak to má vlastně účel ta pohádka. O čem? O království. Máte vedle sebe krále teďka stroje. Komeníčka. Takže přátelé, dnes z Nového Města nad Metují a mými hosty byli sami muži, to byla pánská jízda dneska. Jiří Balvín, Bohuš Matuš, Jan Jirka, Petr Hejzlar.